Dobrý den, vítáme vás na čtvrtém ročníku výstavního projektu Čtyři okna. Letos je to třetí akce, při které představujeme Lenku Vítkovou, kterou tady vítám. Dorazila i přes nemoc, takže jsme fakt rádi, že dorazila. A představujeme ji tady obrazem, který je vlastně z loňského roku. A texty, které vlastně vytvořila pro různé instalace. A k těm vám asi řekne ona sama něco blíž. Jo, tak děkuju za pozvání. Tohle jsou vlastně, já teď asi budu chvilku jako číst, myslím, že by to tak mělo být. A ty texty jsou částečně napsané pro nějaké instalace v galeriích třeba a částečně pro časopis Mamka, který zatím nevyšel, ale vyjde třeba příští týden a pro takovou, pro vlastně instalace, které děláme jako taková malá skupina s Markétou Lisovou, která se jmenuje RTF, podle toho souboru Liš text format. Bude to čtení takové jako fragmentální, texty prostě takové jsou. A je to vlastně trošku moje téma, jaký prostor vzniká tím, že se řadí vedle sebe fragmenty textů, které můžou odněkud zaznít, nebo vlastně člověk může nějak si je pomyslet, vymyslet, ale které vlastně můžou mít jako různýho charakteru. A ten první text se jmenuje Dům. Dům. My s Božou jsme stáli za záclonu a čekali jsme, až se objeví. Pak jsme ho viděli, jak si vykračuje k našemu domu a volali jsme, už jde. Ela běžela taky k oknu a když ho uviděla, vykřikla, je malej. A náš tatínek povídal, nechte toho, napřed si s ním promluvíme. Vaše babička mě vzala do sklepa a ukázala mi ten hák. Tady to lidi věděli a ona nechtěla, abych se to dozvěděla od cizích. Ale já jsem si z toho nikdy nic nedělala, že bych se tam bála nebo tak. Tohle je vlastně taková planetka, která vznikla v takovém... Já teďka prostě čtu knížku od Nero Thorowa Maňské lesy a on tam píše něco jakoby o tom putování těmi maňskými lesy, ale pak tam píše úplně skvělou věc, že nějaká vzdálenost jako od někud někam v tom Maine je tak velká jako od Saturnu k jeho prstenci. A já jsem si vlastně jako uvědomila, že jsem to jako strašně změnila, že jsem původně chtěla něco malovat, něco jako by Saturn, ale jako by jenom jako by ten hořejšek, jenom jako určitý jako nějaký způsob klobouku. Ale přijde mi, že mi do toho tvaru hodně jako by se vetřel tvar volského oka. A pak vlastně to bylo strašně dlouho jenom jako ten klobouk a pak jsem malovala jiný velký obraz a tam jsem měla už pocit, že řeším nějaký takový kosmologický vztahy, kde jakoby chyběl nějaký jakoby hlavní hrdina, protože to byla taková jako kosmologická situace a mně se tam pořád jako tvořila taková zvláštní jako kdyby sražena těch barev a já jsem tam pak jednou přišla a říkám si, já tady prostě, už to prostě seru, tady udělám takovou malou odvážnou zemi. A vlastně to potom dostalo takový titul, já jsem tam udělala prostě tu malou odvážnou zemi, takovou zelenou planetku a přišlo mi, že vlastně to už je jako ono, jako že už to je jakoby nějak, že jsem asi i v tom velkém obraze, i v tom malém a i vlastně v hodně věcech té doby jakoby řešila nějaký jako ten mužský, ženský princip nebo jakoby takovou dualitu. Ten tvar potom bylo, to byl tvar pohlazení pod sukní, jako jsem tomu říkala, nebo já něco takového. Že to byl pro mě takový obraz, který byl hodně vlastně jako nějaké tělesnosti, ale zároveň který na to jako kdyby čekal, no, jakože takže to jako by vlastně bylo na výsledě malá odvážná země, ale stejně si myslím, že ten obraz je tak nějak jako bez názvu, protože mně připadá, že to má, že je vlastně dost narativní na to, aby ještě jako ten název i potřeboval a že to má nějaký jako různý význam, nebo že taky otevřeno zároveň něčem přesný pro mě, takže ten název jak kdyby není potřeba. No.